der XXL. Du hast einen Herzlupfen. Jeď, Zaku. Jeď, jeď. Drž, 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 drž. Jeď, jeď, jeď. Dělej, jeď, jeď, jeď. Pojď, jeď, Zaku, dělej, jeď. Jeď, drž to. Jeď, jeď, jeď. Jeď, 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 drž, drž, drž. Dělej, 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 pojď. Pojď pěkně, to je ono. Pojď, Zaku, jeď. Jeď, dělej. Jeď. Drž to, drž to, drž to. Jeď, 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 jeď. Dupej, dupej, jeď, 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 jeď. Pojď, jeď. Dělej, nepušť. Jo. Pičo. Ty vole, dělej, ukaž se, je vidět, že nekecáš.